Dobrý den a stále zdraví, milí diváci. Rádi bychom vás pozvali do starých časů. Nevím, jestli dobrých nebo zlých, asi jak pro koho. Ale v něčem se od těch dnešních rozhodně lišili. Třeba v tom, že konvice na kávu, svatební šaty nebo břitva se vyráběly tak, aby svému uživateli vydrželi celý život. A také kola, motocykly, automobily, traktory. Nevěříte? Tak pojďte. Zveme vás do fortelných časů. Dnes se podíváme do roku 1929. Tehdy v únoru naměřili v Litvinovicích minus 42,6 stupně. V srpnu odstartovala vzducholoď Graf Zeppelin, aby obletěla Zemi, a 24. října zkrachovala newyorská burza. Krize přišla do Československa později. A takže zatímco v New Yorku vyskakovali burziáni z oken, veřejnost obdivovala na pražském autosalonu Aero 10. Za 2 roky na to přišlo Aero 662 o výkonu 18 koní a v roce 1933 Aero 1000 o výkonu 20 koní. Je to jasné, dnes se podíváme na malé aerovky. Co pak o nich řekl pan František Alexander Elstner? Podíváme se do jeho knížky Malý vůz na velké cesty. Idea malého vozu měla své nesnáze ve Francii, v Anglii, v Německu, protože na to nešli opravdově a poctivě. Buď nebyly ty vozy dobré a poškozovaly kapsu, anebo nebyly hezké a poškozovaly srdce. Najít prostředníka mezi srdcem a kapsou podařilo se továrně létadel Aero. Tak se podíváme, zdali pan Elstner před těmi 80 lety nepřeháněl. Krátce po první světové válce se v Praze objevily 3 letecké továrny – Letov, Avia a Aero. Ta poslední patřila panu doktoru Kabešovi a zakrátku měla 600 zaměstnanců. Jenomže letadla se neprodávala jako housky na krámě. A tak se továrna musela zaměřit na výrobu karosérií, sidecarů pro motocykly a také například kuchyňských vah. Jednoho dne spatřil pan obchodní ředitel Šorel od volantu svého šestiválce malý jednoválcový vozík. To by bylo něco. A tak továrna angažovala jeho tvůrce, pana inženýra Břetislava Novotného. A zakrátko se objevilo Aero 10 HP. Po něm další typy, které vlastně byly velmi podobné. Jeden od druhého byste těžko poznali. To, co je odlišovalo, se skrývalo pod kapotou. Co to bylo? Na to se teď půjdeme podívat. Tady na stole máme výrobní program automobilky Aero od roku 1929 do roku 1934. A co to všechno tady vidíme, to nám řekne pan Michal Fiala. Prosím. Tak tohle z toho, co si opíráte ruku a můžete si to potěžkat. Dobrý. Lehké. Tak to je motor do vozu Aero 500. Je to vyráběný v roce 1929. Jedná se o jednoválcový motor, obsah 500 kubických centimetrů. Tohle je píst z toho motoru, ku příkladu. A toto je kliková hřídel. Tento motor měl 10 koňských sil, což tenkrát označoval jako 10 HP, a uvezl 3 lidi. Tohle to byl v podstatě prvopočátek celého výrobního programu a Aero potom začalo vyrábět dvouválcový motor 662, kdy teda všecko je menší, má to menší písty, protože jsou už 2 ty písty a v obsah válce je 300 kubických centimetrů řádově. Toto je kliková hřídel z této malé aerovky. A ještě výkon? A výkon, tohle aerovka měla 18 koňských sil. Jak rychle to uhánilo? 662. 662 uměla jet těch 80 km v hodině bez jakýchkoliv problémů, 500 jezdila tak těch 70. Opravdu? Opravdu. Dobře. Jsou i důkazy toho, že 500 na akceleraci byla rychlejší než 662. Dobrá, tak pojďme dál. A toto je motor Aero 1000, kdy teda aerovka spojila 2 tyto motory, jeden celek. Ano. Klika je slisovaná do prostředního dílce. Byl to motor poměrně složitý, ale měl 20 koňských sil už dneska, nebo tenkrát, a dosahoval rychlosti 90 km v hodině. Tomu bych věřil. A říkalo se tomu silniční štika. Dobrá, však ještě uvidíme, co všechno ta štika dokázala. Ve 30. letech se patřilo, aby sportsman zdolal Sněžku silou svých plechových koní.
Jako v roce 1935 bratr obchodního ředitele Aerovky Shorella. Na začátku to byla procházka, dokonce i s 5 dospělými, o psu nemluvě. Pak už musel pan řidič sám. Občas couvl, občas si nadjel, také mu museli pomoct, občas to zkrátka nevyšlo. A že auto nešetřil. Někdy se s tím výletníci nepárali. Vzali, co jim přišlo pod ruku. No tohle. Pak už to šlo, hrc, jako po másle. K vrcholu vedla přímá cesta, poslední zatáčka a pan Shorell na rovince pod vrcholem zařadil i 2. Cíle bylo slavně dosaženo. Pozor, pejsek! Seběhli se gratulanti a po krátké oslavě zase dolů. Šlo to rychle a bez brzd, alespoň bez předních, které vůz neměl. I když mě dívka zradí, já svoje éro mám tak rád. To vdál mě nese, kdo může větší rozkoš dát, jak pták. Teď se vydáme do Vysočan, tam, kde aerovky vznikaly. Do jedné z dosud stojících, avšak opuštěných hal nás pozval pan Jaroslav Kučera, člověk z nejpovolanějších. Já jsem přišel do továrny Aero v roce 1935. Nastoupil jsem 7. ledna, musel jsem počkat, protože v prosinci by bylo 14 let. Duch v továrně byl velmi dobrý, protože tady jednak dělníci měli nádherné výdělky a jednání tady bylo, jak se řekl, na tehdejší dobu velmi sociální. Pan doktor Kabeš měl velmi solidní, velmi seriózní vystupování, velmi solidní jednání s lidmi a nebylo na jeho osobu v tomhle směru nějaký, víte, prožili jsme vedle sebe celou válku, tak jsem tohleto měl možnost sledovat. On byl sice majitelem továrny, dělala se mu tady vojenská technika, ale nebyly projeveny snahy rozšiřovat výrobu. Jen co se muselo, do ty továrny se prakticky za války neinvestovalo. Nejslavnější byla 662, čili Aero 18 HP. Jedna výjimečná se nám tady už projela a tak se teď na ní půjdeme podívat zblízka. Aero 18 představila automobilka oficiálně v roce 1931. Na první pohled se od Aero 10 moc nelišilo. To hlavní se skrývalo pod kapotou. On se tomu pan inženýr Břetislav Novotný trochu bránil zvětšit motor, ale automobilka věděla, co dělá. Takže pod kapotou se objevil dvoudobý dvouválec o objemu 662 kubíků, výkonu 18 koní, s nimiž aerovka uháněla už nějakých 80 km v hodině. Tahle krásná 662 je zajímavá také tím, po kom je. On, kdejaký majitel historického vozidla tvrdí, že je po někom s velkým N, ale dokázat to může málo kdo. Karel Pečke to dokázat může. Je to tak, Karle? Ano, tato aerovka je po cestovateli F.A. Elsnerovi, který s ní začínal tenkrát v Africe v 30. letech. Později ji odprodal a opět zakoupil v 60. letech, což je zapsáno v tomto technickém průkazu. Zároveň o této aerovce píše ve své knize Věci z jednoho pokoje. Aerovkáři 662 od půl litra samozřejmě rozeznají. Předně proto, že má větší přední reflektory, také proto, že většina těch 662 měla druhé dveře u řidiče, většina jich měla i přední brzdy, tahle ta ne, protože má výrobní číslo 78, je to opravdu jedna z těch raných. No, jak je vidět, vůz je samozřejmě pro dva cestující řidiče a spolujezdce. Kdo měl doma 2 děti, maminku nebo tchýni, tak je uložil do nouzového sedátka. Takže ten automobil jel i se 3 lidmi. Tuhle aerovku výrobní číslo 78 zhotovili na zakázku pro pana Elsnera, který si přál a za příplatek dostal sklopné čelní sklo, hledáček a zdvojené stírače. 662 je opravdový cinkáč. To proto, že její setrvačník je vyroben ze zvláštní slitiny téměř z vlnoviny, která při spouštění motoru nádherně cinká, zvoní. Jen si to poslechněte.
Kdo nechtěl ráno budit sousedy cinkáním, zkusil to ručně z místa řidiče, nikoli ponižující klikou. Tak zkusme to. No, radši asi tím startérem. Aerovkáři, teď vás prosím, vypněte zvuk. Vám ostatním to mohu říct. Mezi domácí konkurencí nepatřily malé aerovky k technické špičce. To určitě ne. V čem ale rozhodně vynikali a konkurenci předstihli o několik koňských délek, to byla reklama. Akce 30 000 km za 30 dnů Bohumila Turka se stala legendou. Stejně jako výprava modrého týmu do Afriky v roce 1934. Dole v Ricovově ulici pod námi jsou shromážděny tisíce lidí a 4 malé vozy, modré jak africké nebe, čekají připraveny. Budoucnost je před nimi, nekonečné kilometry. Je to poprvé v historii evropského automobilismu, kdy tým žen provede tak obtížnou jízdu. Psal se rok 1934 a děvčata byla plná energie. Zprava, když se podíváte, usmívají se do objektivu a jsou to slečna Eška Kavalírová, paní Helga Martenová, paní Ela Slavíková, paní Zdena Veselá, paní Eva Elsnerová a slečna Věra Vlčková. 2 pánové doprovodu, redaktor a cestovatel Frank Elsner a jako mechanik Áda Kavalír. Praha na počátku, Praha na konci a mezi tím 10 000 kilometrů. Ulice je zatažena hedvábnou stuhou. Start týmu provede nejslavnější československá závodnice paní Eliška Junková. Modrá stuha je přestřižena vedví, šťastnou cestu a dobrý návrat modrému týmu. Výprava projela Evropou do přístavu Marseille, nechala se dopravit na druhou stranu Středozemního moře do Alžíru, poté projížděla severní Afrikou dál se zájezdem na Saharu a hlavní atrakcí pro aerovky a posádky byl přejezd pohoří Vysoký Atlas, kde vystoupali až do výšky 2200 metrů. Dále pokračovali po severozápadním pobřeží do koncového bodu své cesty, kde se obrátili směr Praha, připravili se na Gibraltar a přes Paříž a Verdun dojeli do Československa. V cestě strávili téměř 7 týdnů a celkem ujeli 14 900 kilometrů. Hned po přejezdu našich hranic udával Frank Elsner první interview a potom už nasměrovala výpravu kolona aerovek do Prahy až k autoklubu, kde byl konečně cíl. To je můj věrný kamarád. Na hranicích Prahy čeká Aerokar klub, zástupci továrny, přátelé účastníků. Na kraji Licovovy ulice po průvodu Prahou přichystala uvítání Liga československých motoristů. Nepřehledné zástupy lidu obklopují zatím vítězné vozíky, které po několika okamžicích výjíždějí do Licovovy ulice před palác autoklubu. Haló, haló! Modrý tým Aero, výprava 6 žen, vedených kapitánem, na 4 modrých automobilech, pod modrou vlajkou šťastné naděje v budoucnost, vrátila se tam, odkud startovala. Z těch 6 žen byly pouze 3 řidičky a já jsem měl to štěstí, že 2 z nich, paní Elu Slavíkovou a paní Zdenu Veselou, jsem poznal osobně a obě dámy nám věnovaly tyto materiály do našeho klubového archivu. Pan inženýr Líčínský nám neřekl to, co možná netušilo ani těch 6 odvážných žen. Když se pan redaktor Šmejkal ptal pana F.A. Elsnera, co by dělali, kdyby padli do zajetí Berberů, ukázalo se, že kapitán výpravy pamatoval na všechno. Slumil hlas a pravil. Částečně harem a částečně autodopravu. Dopadlo to mnohem nečekaněji. Malé aerovky se staly legendou, která je živá dodnes. I když mě dívka zradí, já svoje éro mám tak rád. To vdál mě nese, kdo může větší rozkoš dát. Jak ptáče letem se řídím světem, hurá, éro
vozejk, to je můj věrný kamarád.